Hlava poraženého a sto dukátů, připomněl jim Bátory. Tak zněla dohoda. Chci jen zlato. Hlavu si nechte. Pořběte velitele, jak káže mohamedánský obyčej. Martalovci se konečně vzpamatovali a začali si vyměňovat pohledy. Rozezněly se tiché, vrčivé hlasy. Bátor jim ani nemusel rozumět. Po každém souboji, který v životě svedl, se našli tací, co chtěli zabitého bojovníka okamžitě pomstít. Ti rozumnější jim útok na protivníků v doprovod vymlouvali. Někdy skutečně došlo k boji, jindy si družiny rivalů vyměnili jen pár nenávistných pohledů a v klidu se rozešli. Byl zvědavý, kterou z možností zvolí martalovci. Hádka byla ostrá, avšak nakonec zvítězil hlas rozumu. Z houfu se oddělilo pět mužů a zamířilo k velitelově mrtvole. Bátory sklonil meč a po pospátku, nespouštěje poturčence z očí, ustoupil. Jeden z martelovců mu hodil k nohám cinkající měšec. Pak čtyři z nich zvedli tělo, pátý hlavu a všichni se rychle vytratili ke svým druhům. Dvěnovští čekali, ruce na pažbách pistolí a rukojetích šavlí. Martelovci bez otálení nasedli na koně a vyrazili k jihu. Bátory vydržel, dokud nezmizeli v lesních stínech. Pak se otočil a spěchal zpátky k třešni. Napjatá jednotka si vydechla a s následujícím nádechem propukla v jásod. Muži se zhlukli kolem kapitána jako vosy na met a uznalého poplácávali po ramenou. Pěkně jste mu pustil žijou, kapitáne, chechtal se Horvát. Přilbici měl zastrčenou podpaží a mozol na tou dlaní si otíral pleš. Byl spocený, jako by s karačím bojoval sám. Nic pěkného na tom nebylo, zabručil Bátory nespokojeně. Ani rytířského. Vlastně měl pravdu, když mě obvinil z podlosti. Ale děté, v souboji s podělaným Martalovcem neexistuje nic nečestného – Každý způsob, kterým ta pohanská sebránka sejde ze se světa, je pro křesťanského bojovníka dobrý. Teď už si dáte to víno, kapitáne? Později. Hlavně odtud zmi jsme. Čím dříve, tím lépe. Než se na nás sesejpe celá oda. Na koně! Bátory se ani nemusel obtěžovat s nasedáním. Ruce mužů ho dosedla doslova vynesly. Jednotka pobídla koně k severu. Nedojili však ani k lesu, když se na cestě objevil jezdec. Očividně měl naspěch. Na rozcestí odbočil na louku a klusal vstříc ozbrojencům. Brigantina a prostá přilbice prozrazovaly příslušnost k vojenskému stavu. Filecký erb, přimouřil Kornel oči. Posel, hádal Horvát, že by nové rozkazy z kapitanátu? To by na nás počkal na hradě. Jezdec trhl úzdou, a svižně se skočil z koně. Kapitán Bátory? To jsem já. Muž rozepěl koženou brašnu u boku, vytáhl z ní úhledně složený, zapečetěný dopis a s úctivě skloněnou hlavou ho podal Bátorymu. Kornel dopis obrátil v prstech a pohlédl na pečeť. Údiv v jeho obličeji přinutil Horváta, aby se zvědavě naklonil blíž. V rudém vosku byly vytlačeny tři dračí zuby. Bátory dopis rozpečetil. Muži se na něj beze slova dívali. Jak přelétal zrakem po úhledných řádcích, vytrácela se mu z tváří krev. Když dospěl k podpisu dole, jeho oči úplně ztratili lesk a propadly se hluboko do lepky. Špatné zprávy? Zeptal se Horvát nesměle. Stalo se něco u vás doma? Ruka s dopisem klesla na sedlovou hrušku. Kornel se zhluboka nadechl a zadíval se přes koruny stromů kamsi k severu. Poručíku, pokoušel se mluvit pevným lasem, avšak chvění deroucí se od srdce nebylo možné přeslechnout. Myslím, že budete muset na nějakou dobu převzít velení nad Drienovskou posádkou. Líbila se vám ukázka? Naše audioknihy koupíte na www.timpanum.cz. Klikněte na odběr a sledujte nás na YouTube, Facebooku i Instagramu. Vždycky audio.